Příjemný den, vážení diváci. Nové zprávy kabelové televize jsou připraveny a já vás u nich vítám. Po zprávách z radnice od pana starosty a místostarosty dnes mimo jiné uvidíte reportáž z návštěvy představitelů Mondy v našem městě, veřejnou hodinu ASPV a na závěr se zúčastníme tradičního pálení čarodějnic. Vážení spoluobčané, doufám, že doba velké labské vody pominula a tak vás opět seznámím s hlavními body z jednání Rady města. Rada města byla informována o společném jednání mezi vedením města, vedením společnosti Mondy, akciové společnosti a zástupců majitelů společnosti Mondy z USA a Jihoafrické republiky. Jednalo se o spolupráci, o míře nezaměstnanosti, vzdělanosti, zlepšování životního prostředí a podobně. Dále byla rada informována o návštěvě vedení města v domově důchodců v Milešově u příležitosti významného výročí, a to dožití štětské občanky paní Koupové 100 let. Rada města byla informována o uskutečněném slavnostním aktu položení kytic na počest obětem a ukončení druhé světové války za účasti polské delegace a Českého svazu bojovníků za svobodu byly položeny kytice na celkem 5 míst ve městě. Rada města byla seznámena s dopisem předsedy vlády České republiky, kde informuje o usnesení vlády České republiky číslo 294, ve kterém byl navýšen stav hasičského záchranného sboru v České republice a tím zůstává požární stanice Štětí i po 1.1.2007 v činnosti. Rada města schválila finanční příspěvky na činnost těmto organizacím. Oblastnímu spolku Českého červeného kříže Litoměřice na protidrogový program. Svazu tělesně postižených Štětí na činnost a sportovní hry. Hospicu svatého Štěpána Litoměřice na zdravotnický materiál. Svazu diabetiků Štětí na organizování dne zdraví a rekondiční pobyt. A Českému červenému kříži Štětí pro dárce krve a na výukový materiál. Rada města dále schválila finanční příspěvek sboru dobrovolných hasičů Štětí na akci Dětský den ve Stračí. Přeji vám také pěkný den. Je jaro, květen, nádherný měsíc, který je poměrně poklidný, ale v červnu nás čeká mnoho zajímavých událostí. Začíná se 2. a 3. června volbami do parlamentu. Zvu vás všechny k těmto volbám, protože máte možnost opět ovlivnit jejich výsledek tím, že se jich samozřejmě zúčastníte. Jistě v tu dobu bude již fungovat koupaliště, které by mělo v době, kdy budete sledovat tyto zprávy, již být napuštěné a začít provozovat, nebo bude k tomu mít velice blízko. Takže se dá předpokládat, že dětský den, jako každý rok, oslavíme na koupališti různými hrami a vším, co mají děti rádi. V tu dobu samozřejmě bude také pro děti koupání zdarma v tento den. A červen také přináší odstávky výměníkových stanic.
Nebude jedna velká hlavní odstávka v Mondi, budou pouze dílčí odstávky jednotlivých výměníkovek. Začíná se 1. a 2. června výměníkovkou číslo 1, na které jsou napojeny věžáky, a každý týden poté následuje výměníkovka číslo 2, 3, 4 a další. Končí poslední týden v srpnu odstávkou výměníkovky v prádelně. Harmonogram odstávek bude uveden ve zpravodaji města Štětí, ale sami si ho podle této informace i můžete vypočítat. Připravte se na to, že v této odstávce nepoteče teplá voda, samozřejmě teplo, protože je léto, nebudeme potřebovat. U příležitosti výročí ukončení druhé světové války byly na významných místech našeho města položeny kytice. První zastavení se odehrálo před radnicí, kde nyní stojí pomník přemístěný z Bezručových sadů. Akt poté pokračoval u sousoší našich prvních prezidentů u školy Tomáše Garrigua Masaryka. U základní školy ve Školní ulici byla uctěna památka polských vojáků. Na místním hřbitově byly položeny květiny u pomníku Rudé armády a u hrobu prvního českého starosty města pana Augustina Lukeše. Pokládání se zúčastnil starosta a oba místostarostové, předseda okresního výboru Svazu bojovníků za svobodu se svou kolegyní. Květiny položili i zástupci místního svazu. Významnými hosty byly konzulární zástupce polského velvyslanectví a vojenský přidělenec. Úterý 25. dubna nás navštívili v doprovodu ředitelů Mondy a sesterských společností dvě dámy z ústředí firmy Mondy v jihoafrickém Durbanu. Cílem jejich návštěvy byl průzkum vzájemných vztahů města a našeho největšího průmyslového partnera. Protože pojali své poslání velmi pečlivě, uvítal je již předem veslařský kanál v Račicích a vedení štětského sportu na městském stadionu. Po návštěvě u nás pak zašli na všechny štětské školy. Na radnici se zajímali zvlášť o vzájemné kontakty vedení papírny s vedením města a jejich výstupy v podobě spolupráce na užitečných projektech. Zvlášť podrobně zkoumali život občanů města, jejich zabezpečení jak rozpočtem města, tak servisem služeb a informovaností a zájmem o dění v papírně. Dlouhý čas věnovali diskuzi s vedoucí úřadu práce paní Šachovou o nezaměstnanosti a nástrojích k jejímu snižování. Po prohlídce středu města, knihovny, domu s pečovatelskou službou, lékařského domu a obchodního centra se vyjádřili o spokojenosti s výsledkem své návštěvy a přislíbili zaslání výročního buletinu firmy, v němž bude podrobná zpráva. Důležitý, že řekli dobrý. Já jsme optimisté. Ano. To je důležitý služeb, tady máme zdravotnické služby. Většinu zdravotnických služeb. Big bashes being thrown here, like birthday parties. Svátky, tady se scházíme, taky až 50 lidí sem přijde. Dobrý den, to jsou jedny z nejstarších domů ve Štětí.
První květen byl významným dnem pro občanku našeho města, paní Marii Koubovou. Do domova důchodců v Mlešově, kde nyní oslavenkyně žije, přijelo spousta gratulantů, aby popřáli mnoho zdraví k jejím ctým narozeninám. Se svými dary mimo rodiny přijeli zástupci krajského úřadu v Ústí nad Labem a paní Kalousová za okresní správu sociálního zabezpečení. Za naše město pak gratulovali starosta Antonín Bém, místostarosta Antonín Čimral a za odbor sociálních věcí jeho vedoucí Darina Foštová. Blahopřání vyslovila i bývalá předsedkyně správy klubu důchodců Anna Vysoudilová. Asociace sportu pro všechny uspořádala v úterý 2. května v tělocvičně základní školy v Ostrovní ulici veřejnou hodinu. Diváci zde mohli vidět, co všechno se členové oddílu za rok naučili. Jako první se představila děvčata s aerobním cvičením. S touto skladbou dívky soutěžily v dubnu v Praze a umístily se na 3. místě. A pak už pan Tomáš Ryšánek představoval další ukázky z jednotlivých hodin. Zaslouženou pozornost budily skladby, které se budou cvičit letos v červenci na 14. všesokolském sletu v Praze. Velmi se líbilo cvičení rodičů s dětmi, aerobik mladších žákyň i cvičení na nářadí. Velký potlesk sklidila děvčata gymnastického oddílu za cvičení na koberci. Za hezké sportovní zážitky patří poděkování všem cvičitelům, kteří se ve svém volném čase nezištně věnují dětem i dospělým. Za dlouholetou činnost v tělovýchově obdržela paní Jaroslava Millerová diplom a medaili doktora Miroslava Tyrše.
30. dubna se lidé sešli na Novém náměstí na již tradičním pálení čarodějnic. Bohatý program zahájila děvčata aerobní cvičení pod vedením Pavly Hladíkové. Následovala ukázka majoretek spolku Taneční život Štětí. Velkou pozornost vzbudilo vystoupení skupiny historického šermu Askalon. A pak už plochu celého náměstí ovládly majoretky města Štětí, které doprovázela dechová harmonie. Na závěr orchestr s dirigentem magistrem Jiřím Lhockým zahrál několik skladeb k poslechu. Už se setmělo, děti rozsvítily své lampiony a spolu s dospělými vyrazili klaby. Štětští hasiči zde připravili mohutnou vatru s čarodějnicí. Slavnostní ohňostroj pak zakončil příjemný večer. Čarodějnicemi se s vámi loučím. Po závěrečné znělce se ještě můžete podívat na další reportáže. Naschledanou. Pojďme spolu do pohádky. V pátek 5. května uspořádala pionýrská skupina Štětí ve spolupráci se základní školou ve Školní ulici již 6. ročník večerního turistického pochodu Cesta pohádkovým lesem. Trasa pochodu měří asi 7 km a vede ze Štětí přes Tračí a zase zpátky. Je to vítaná příležitost, aby se děti i dospělí prošli jarní přírodou a přitom se seznámili i s pohádkovými postavičkami, které jim zpestří cestu různými úkoly. Podívejme se společně na průběh. Uvítání a první úkol se plní u večerníčka, který cestovatele vyšle na cestu pohádkovým královstvím, kde navštíví dalších 13 stanovišť. Setkáme se tady s králem a kašpárkem, u vody čeká rákosníček, dále je tu vodník, Alibaba a 40 loupežníků, dlouhý, široký a bystrozraký, včelka Mája spolu s Vilíkem, červená karkulka, tajemství skrývá perníková chaloupka a živou a mrtvou vodu získáme od zlatovlásky. Všechny úspěšné čeká v cíli sladká odměna a diplom. To vše díky sponzorům firmě Kika, paní Kovaříkové,
Poděkování ale patří i všem pořadatelům, kteří tuto povedenou akci připravují a všem, kteří se jí účastní. A že je to skutečně akce zdařilá, svědčí i velký zájem lidí, který se počítá na stovky. Už dnes se můžeme těšit na další ročník, ale teď se projdeme znovu letošním pohádkovým lesem.